Že nazdar lidi, jsme tu zpět. Spíš jsem tu znám. No, to je jedno. Takže zase tu mám šachtu, no to už je asi ne. Teď tady konečně musí být plantéř, nebo já jako už nevím, já se snad picnu už. Platnéř. Platnéř. Fail. A nejseš v 7. patře, ale jsi v 5. Jo, takže, ne, v 6. už. Tak 6. V no. minulém videu jsem tam napsal, že chci, už tady je tu klenotník. Takže lidi, Ty ebenky na +8 a na +9. takže bude to ebenky na +8 a na +9? Jo. Doufám, že window, a jestli ne, tak já nevím. Jo, prostě. No, selhali jsme. Jo. Jo, co to ještě? Boty jdou? Jo. No, jdou, no. Tak víš co, mám ještě 10 na To dělám. kráchlo obě dvě. Takže fail a rage. A taky, Hej, tady zase na mě ten to je hrozný. Všechno kracha. A zase tu je blbej klenotník, proč klenotník? Že lidi tohle bude asi... Kolikátý video už? 5? Ne, 3. jo. To je prostě série vylepšování. Všechno možné. A já jsem si myslel, že bych ten mravencový oblek mohl dát přes perk na +7. Ne, nedáš ho ve věži, to Tak jo, bylo. na +7 to dám ve věži. Jo. Já tam půjdu s tebou, dám ti ho na... Ne, já ti ho dám. Ne, já ti ho nedám. Počkej. To je hajzl. Viděli jste to? Slyšíte to? To je hajzl. Jako, Ne, počkej, já ti vyexpím toho šamíka, jo, co ty se... expíme šamíka? Já ti ho vyexpím na 40 toho šamana. Budeme se s ním bufit. A... To ti dám ještě no, No, natáčím, ale zase nevidí toho bufa. Jo, budem dělat prostě buf, teď bude jako chvilku ne, já expicí. budu mít to, nebo ty budeš mít tohle. A já budu mít ještě tam toho vara a dám si ebenky na +7. Takže Jo, lidi výbava, čím dál tím víc kracha. Ještě to bude horší, když krachne toto na +8 nebo na +7. Nechci mi toto +4, chci toto a lepší. Jo, a toto fakt je taky moc. Nevím no, samozřejmě dneska je nějaký bonus, jo, a i zítra 100% BZK. Takže budeme expit a za chvilku bude další video z Kubíček buff, to je 39 level, budeme ho expit na 40. Takže zatím Zduř, ty pozdrav hezky. Pozdrav. Čau. Duř. Jak se to vypadá? Jo, tady! Haha.